Nic, se budá. Ahoj. Tak jdeme další díl Malé princezny. Jan Uličanský, přeložený do češtiny, ale pro české děti. Devítka. Někdy je člověk roztržitý a hned se stane neštěstí. To jsou přesně oni, moje sousedky, pomyslel jsem si. Do všeho strkají nos, ale když je potřeba někomu naléhavě pomoct, tak jsou najednou hluché. Zmocnil se mě spravedlivý hněv a trošku v afektu, trošku i kvůli k tomu, že jsem se potřeboval natáhnout, jsem ze široka rozpažil ruce. Au! Samozřejmě, že jsem se uhodil kotníky o stěnu výtahové kabinky. Byl ve výtahu. Najednou jsem se lekl, jestli jsem tím prudkým pohybem neublížil i té malé. Princezně, zůstala podezřele tichá. Prosím, abyste měli stále na paměti, že v našem výtahu neexistuje žádné nouzové světlo. A když jsou dveře zavřené, je v něm tma jako v pytli. Hej, jsi tady? Zeptal jsem se do ticha. Nikdo neodpovídal. Začal jsem hmatat do tmy. Ozvi se, prosím, nerad bych ti nějak ublížil. Víš, někdy je člověk roztržitý a hned se stane neštěstí. Ve tmě se ozvalo tiché vzliknutí. Co je to roztržitý? Myslíš, že i já jsem se předčasně ztratila z roztržitosti? Oddychl jsem si. Je tady. Akorát v jiném rohu. Zamyslel jsem se nad její otázkou a po chvíli jsem řekl. Určitě to bylo něco jiného. Sama jsi mi řekla, že za všechno může tvoje zvědavost. Možná, řekla malá princezna. Pořád jsem zvědavá, jenže... Jenže, zopakoval jsem po ní. Už nemám sílu procházet stěnami. Jinak bych tu s tebou nezůstala ani chvilku. Vidíš, ani ty mi nedokážeš pomoct. Je mi to moc líto, vzdychl jsem. A co vlastně děláš? Zeptala se najednou malá princezna. Znám už skoro všechny v domě, jen o tobě nevím vůbec nic. Máš děti? Ne, řekl jsem, jako kdybych se tím ospravedlňoval. Pěstuješ v bytě baobabí? To určitě ne. Máš doma otáčivé křeslo? Ano, jenže je nečervené, podotkl jsem. A máš na posteli plyšové medvídky? To mě opravdu pobavilo. Chtěl jsem říct, že doma určitě nemám ani jednu plyšovou hračku, ale potom jsem si uvědomil, že to nebyla úplně pravda. Ano, mám doma jednoho medvídka. Toho, se kterým jsem spával kdysi, když jsem byl ještě malý kluk. Dřív, než jsem se k tomu stihl přiznat, zaskočila mě další otázkou. Čím se živíš? Stihl jsem se přiznat, že psaním pohádek. Kdybych měl pohádku o malé princezně napsat stylem, který jsem psal doposud, vypadalo by to asi takhle. Na nejmenší planetce sluneční soustavy s názvem Solitera žila jedna malá princezna. Jmenovala se Sola. Měla malého psíka Soliteriéra a starala se o jednu květinu, která na Soliteře rostla. Byl tu žlutý tulipán. No a aby se v té pohádce něco dělo, vymyslel jsem tam i dobrého ducha planety Solituda a zlého ducha Soluxe. V každé pohádce totiž musí být někdo dobrý a někdo zlý. Solux by chtěl malé Sole ublížit a chystal by na ně různé nástrahy. A dobrý duch Solitudo by je potom Sole pomáhal překonávat. Jak by ta pohádka mohla skončit? Například zlý Solux by dobrého ducha Solituda úskočně zničil
A potom by prišla na řadu i planetka Solitera se vším, co na ní žilo. Na co myslíš? Zeptala se malá princezna po chvíli. Proč? Nerozuměl jsem. Ptala jsem se tě, co děláš a nechceš mi odpovědět. Možná proto, že v podstatě nic. Zamyslel jsem se znovu nad sebou. A neuměl bys něco udělat, abych nebyla pomíjející? Vyrazilo mi to dech. Tak jsem se dozvěděl o její poslední návštěvě. 10. Co znamená pomíjející? Pomíjející. Prchavý. Efemérní. Začnu tím, že se svými sousedkami v domě jsem se opravdu nijak nestýkal. Nevěděl jsem, jak vypadají jejich domácnosti, ale jasněji jsem si to dokázal představit. Jediné, kam jsem nechtěně nahlédl, byla místnost, kterou si před časem pronajala jedna podivná dáma. Sousedky se o tom, zda se ta prázdná komůrka má pronajmout nebo ne, hádali snad 3 měsíce. 90 dní. Nakonec se lakotně dohodli na vysokém nájemném, které nám osoba slíbila platit. Pravda, když jí půjdou kšefty. Aby tomu rozuměli i malé děti, šlo o to, že jsme měli v domě cosi jako věštírnu. Ještě budoucnost, nebo minulost, nebo co já vím co. Ta paní o sobě tvrdila, že je věštkyně a že dokáže vyčíst z karet to, co člověka potká v budoucnosti. A nejen z karet, i z data narození. Ze dne, měsíce, roku a hodiny, v kterém přišel člověk na svět. Ti zkušenější už vědí, že dotyčná se vydávala za astroložku. Astro, to jsou hvězdy. Podle hvězd vykládá. Ta ženská byla skutečně číslo. Chodila jen v černém. Jako já. No ne v obyčejných černých šatech. Vždycky se na ní třpitili všelijaké flitry. Zrcátka, nebo z ní trčeli černá pštrosí či kohoutí péra. Sousedky ji pomlouvali, že tak, jak chodí oblečená, by mohla vystupovat v cirkuse, varieté, dokonce v nočním baru. To si pomyslela paní dokonalá. Toho, že jsme tu osobu pustili do našeho domu, nakonec litovali všichni nájemníci. Z přízemí se noc co noc ozývala zvláštní hudba, hluk a křik, který vůbec nenasvědčoval tomu, že by se tam hádalo, kdo se kde narodil. Jestli pod šťastnou hvězdou, nebo ne. No, co se dalo dělat? Nájemní smlouva byla podepsaná a tak jsme tu černou osobu museli strpět. Jednou, když jsem nesl do sklepa nějaké přebytečné haraburdí, procházel jsem kolem jejich dveří. Přes den měla stále otevřeno. Nad vchodem blikal nápis Věštírna. Bling, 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 bling. Věštírna. Vyskládaný ze světýlek, jakými se zdobí vánoční stromečky. Vnitřek byl oddělený jen barevným závěsem z korálků. My takový tady máme v ateliéru. Mladý pane, a vy si se mnou nemáte o čem povídat? Ozval se její hlas, sýpavý hlas. Trhl jsem sebou, netušil jsem, že mě pozoruje. Rozhrnul jsem závěs a nakoukl jsem dovnitř. Bylo tam šéro. Místnost osvětlovali jenom různě rozločené svíčky. Uprostřed stál masivní dřevěný stůl, přes který byla přehozena hrubá tkaná přikrývka. Vypadala zašle. Tu a tam místa s vybledlou barvou či natrhnutými střapci. Nepřekvapilo mě, že byl na ní vytkaný pentagram. To je hvězda, pěticípa. Hvězda pentagram 5 je 5 penta. Penta je 5. Pentagram je hvězda. Hvězda z 5 cípí. Symbol, který se odjakživa používá v černé magii. Je to opravdu cirkusačka, pomyslel jsem si. Ještě, že měla na stole i Coca-Colu.
Dobrá je, dobrá. Ovocný biojogurt a nakousnutý bílý rohlík. Jinak bych se bál, že jsem se ocitl v jiném světě. Věštkyně se na mě upřeně zadívala úzkýma hadíma očima. Vy se musíte cítit velmi osamělý, víte? Už klíbil jsem se. Na to, aby se o mě něco dozvěděla, nemusela být ani věštkyně. Stačilo počkat si u hlavních dveří na nějakou sousedku a hned měla informace o všech obyvatelích domu. CIA. Sedněte si. Myslím, že bychom si měli vážně promluvit. Vážně? Zasmál jsem se. Ne, že bych nečetl na nový rok horoskop štíra, nebo občas nevyplnil tiket fortuny, ale nemyslím si, že bychom si my dva měli o čem povídat. Zasmála se. Ty se bojíš, viď? Rozlobil jsem se. Ženská jedna už mi začala i tikat. No to je už příliš. Zalitoval jsem, že jsem vůbec nakoukl dovnitř. Zadíval jsem se na ten pentagram. Duch a čtyři živly. Voda, oheň, země a vzduch. Prosím vás, co z toho by mělo nahánět strach? Jen mi je líto těch, kteří potřebují nacházet cestu svého života ve tmě. A vyšel jsem ven z té černé díry. Opa. Setkání s věštkyní zmiňuji jen proto, že její věštírna byla poslední zastávkou malé princezny v našem domě. Vyprávěla mi o tom s velkým vzrušením. Tam se totiž poprvé dozvěděla, že všechno na světě je pomíjející. Co ti to vůbec napadlo jít až dolů? Karal se malou princeznu, když jsem se dozvěděl, že se nevyhnula ani tomu pochybnému místu. Chápal jsem, že jí dusivé šerosklepní místnosti s oválným stolem muselo vyděsit přinejmenším stejně tak jako mě. Malá princezna sama nevěděla, jak se tam dostala. Pamatovala si jen, že běžela dolů po schodech, dokud neproletěla korálkovým závěsem. A zastavila se, až když narazila na těžký kulatý stůl. Bác! Dž!